Dnes jsem si jako svého hosta do pořadu Nádherná bohatá srdce pozvala pana Václava Krause, což je sbormistr píseckého pěveckého sboru Sonitus. Já vám přeji dobrý den. Vám taktéž dobrý den. Tak my si dnes budeme povídat samozřejmě o Sonitu, ale také o vás jako o osobě. Když půjdeme úplně nejprve ke sboru, tak jaká je historie Sonitu? Historie Sonitu je zhruba dlouhá 30 let. Přibližně, protože ten sbor byl založen někdy už v roce 1977. Tehda to byl obrovitánský sbor s obrovitánským orchestrem, těch muzikantů bylo více než 80, což na regionální měřítka je naprosto unikátní záležitost. Ten sbor tehda založil pan Josef Švec, nebo Jiří Švec, nejsem si teď úplně jist. A potom celých 23 let ho vedl pan Hrdý, Josef Hrdý, a v roce 2008 to tak nějak přistálo na mě. A jak jste se vlastně dostal vy ke sboru, když vám to bylo tady předáno, to v uvozovkách, když to tak řeknu, sbormistrovství, tak jak vy jste byl členem sboru? Nikoliv, já jsem členem sboru nikdy nebyl, já jsem byl akorát přítelem jedné dotyčné slečny, která v Písku studovala a jednoho dne přiběhla s tím, že její bytná na internátě je zpěvačka a jestli bych tedy při své hudební praxi nevěděl o někom z Písku, nejsem písečák, kdo by eventuálně tomu sbormistrovi mohl být k ruce nebo kdo by ho mohl nahradit. Já jsem tehdy té přítelkyně řekl, že o někom vím a hnedle jsem se běžel přihlásit, takže už někdy v roce 2003 nebo 2004 a jsem začal se Sonitem tak nějak trošičku undergroundově spolupracovat. Tak a mluvil jste o té vaší hudební kariéře, o těch zkušenostech, tak prozraďte nám něco bližšího k tomu. No to bylo zase přes jinou přítelkyni, to se stalo v roce 2002, kdy jsem byl čerstvě po maturitě a jedna z mých nejméně oblíbených, nicméně do dneška vynikajících profesorek na gymnáziu, se taktéž velice vášnivě oddávala zpěvu. Prachatický sbor Česká píseň funguje přibližně stejně dlouho jako Sonitus, no a jednou kdo si přiběhl a povídá, jestli teda, když už si troufám páchat tu muziku, jestli bych si netroufl taky vypomoci sbormistrovi Prachatické České písně, proč jsem velice nafrněně a bez jakýkoliv zkušeností prohlásil, že bych si troufl. No a tehdy jsem přišel na zkoušku, pánové se mě ptali, jestli jsem tenor nebo bas, to jsem vůbec netušil, o čem je řeč, protože ani jsem netušil, že pánské hlasy se dělí na tyto dvě kategorie. No a přišel bývalý pan sbormistr onoho sboru České písně, zeptal se, je tady pan Kraus, já jsem se přihlásil, on si ani nesundal kabát, řekl vážená Česká písně, toto je váš nový sbormistr a odebral se kamsi do neprobádaných končin, takže já jsem tam potom zbyl a tím pádem vlastně od roku 2003 nebo 2004, abych neříkal hlouposti, tak jsem se velmi nečekaně stal sbormistrem, kteréž do praxe se držím do dneška a jak už jsem prvé pravil, tak k tomu jsem ještě přidal písecký pěvecký sbor Sonitus. Takže jste sbormistrem dvou pěveckých sborů. Jak to zvládáte? Jde to skloubit takhle dohromady? Jde to skloubit docela dobře, protože i za mých studií na konzervatoři jsem zjistil, že ta muzika, ať už v Prachaticích, tak v Písku mi za ten čas prostě stojí, pročež teďko pendluju mezi Pískem, Prachaticemi a Prahou. A skloubit se to dá i z toho důvodu, že my máme docela podobný repertoár, vzhledem k tomu, že já taky nejsem člověk, který zvládne úplně všechno, že bych s každými zpěváky, s každou skupinou dělal něco diametrálně odlišného, tak v podstatě to, čím mě inspiruje Sonitus, tak přinesu do Prachatic a to, čím mě inspirují Prachatice, tak přinesu zase do Písku. Takže na společných koncertech se potkáváme a zpravidla se od toho odehrává tak, že dobrá polovina toho koncertu, té časové sazby se odehrává společně, zpíváme společné věci a potom v těch 60 lidech to zní ještě o něco lépe, než když ty sbory zpívají separátně. A kde vy máte tedy kořeny? V Písku nebo v Prachaticích nebo úplně někde jinde? Úplně někde jinde. Já jsem rodilý Slovák, narodil jsem se v Žilině. Na mém přízvuku to asi není znát, jelikož už jsem oběť českého školství, ale v občance mám pořád napsáno, že jsem se narodil v Žilině a i když mám českou státní příslušnost, tak se považuji za Slováka. A jaký styl hudby je vám úplně nejbližší? To je těžko říci, protože, jak říkal už velice slavný dirigent, skladatel a jeden z mých velkých vzorů, pan Leonard Bernstein, skladatel West Side Story, tak muzika se dělí pouze na dva druhy, asi se na dobrou a špatnou. Velice blízká je mi moderní muzika typu kapel Depeche Mode nebo Korn.
nebo dejme tomu i ti němečtí, jak oni se jmenujou. Rammstein, přesně tak, děkuji za nápovědu, teďko vypadám jako neznalec, ale občas mi vypadávají slova. Takže moderní muziku mám velice rád, nicméně objevuju teďko hudbu starých mistrů. Příkladně Mozarta, kterého teďko budeme hrát příští týden v sobotu a v neděli, a 27. a 28. tak jsem objevoval strašně dlouho. Dá se dokonce říci, že podobně jako v historii Mozart po své smrti byl zanedbáván, považován za špatného skladatele, tak já ve své hudební kariéře nebo ve svém hudebním životě jsem Mozart objevil daleko později než taková jména, jako je třeba Janáček nebo Stravinský. Což je dost podivné. Takže začal jsem na jazzu, na klasické muzice, na českých autorech a teďko zpětně přes tu moderní muziku se propracovávám k takovým mistrům, jako jsou Mozart, Beethoven, Bach. A jsem za to strašně rád, protože si myslím, že takovouhle muziku v jakémkoliv věku může objevit každý člověk. A není důležité, kdy ji objeví, ale to, že ji objeví. A jaké vlastně práce s burmistra, co to všechno obnáší? Já vždycky tvrdím, když se mě na tohle něco zeptá, že sbormistr nebo dirigent je takovej kontrolor v podstatě, protože to, co divák vidí na koncertu, tak tam vidí nějakýho človíčka, který stojí zády a má velký bílej klacek, že jo, a těm mává, teďko všichni muzikanti podle toho hrajou. Pak pochopitelně po koncertu následuje nějaká zálivka v nejbližším pohostinském zařízení a tam vždycky přijde někdo a ten se zeptá Václav, co ty tam vlastně s tou taktovkou děláš. Já mu řeknu, já tam nedělám nic, já akorát hlídám, aby, jak říkají muzikanti, tak říkají, nespad řemen, protože ta hlavní práce spočívá na zkouškách a ta spočívá v tom, že tam přinesete noty, ty noty se hrají nebo se zpívají, no a na vás je pochopitelně, abyste tomu dali nějakou interpretaci, nějaký tvůrčí názor. Prostě jednoduše, aby když máte někde hromadu dřeva, máte tam papír, tak vy jste ten, který vytáhne sirku a celý to zapálí, aby se na tom dal opést buřt, když to řeknu metaforou. Rádio Orlík. Nádherná, bohatá srdce. Nádherná, bohatá srdce. A jak často se třeba musíte scházet na ty zkoušky a jak to tam probíhá? Dostanete se třeba někdy i do křížku spolu? Do křížku se zpravidla nedostáváme, protože zaplať pámbu je to dané tak, že všichni sboristé jsou disciplinovaní, to znamená, že chápou, že demokracie ve sboru končí před dveřmi zkušebny. Scházíme se zpravidla jednou týdně. Ono to stačí, protože 2,5 hodiny zpěvu na nějaký klasický repertoár při schopnostech těch členů sboru bohatě stačí. Teď jsme si teda ukousli hodně velký krajíc a musíme si ho taky patřičně zkonzumovat, takže se scházíme 2x týdně, máme speciální zkoušky také na Mozartovo Requiem a podobně. Do křížku se nedostáváme, nicméně všechny, mne v to nepočítaje, ale všechny sboristy to stojí strašně práce, jak na domácí přípravě, tak i časově, protože oni mají rodiny, že jo, mají práci a musí 2x týdně, minimálně 2x týdně do toho sboru docházet, abychom vůbec před publikum mohli s nějakým kloudným programem předstoupit. A vy sám si s nimi třeba někdy zaspíváte? No tak kliše praví, že někteří lidé zpívají pouze v sebeobraně. Já jsem toho typickým příkladem, protože dost možná, že v téhleté zemi jsem jediným sbormistrem, který sice zpěv vyučuje a který zpěv diriguje, ale který sám zpívat pořádně neumí. Takže svým způsobem trošičku kážu vodu a popijem víno. Nicméně máme jednu takovou solovku, která se jmenuje Keňská mše, je to taková africká záležitost, která je psaná v latinském jazyce, no a tam teda z nedostatku dalších příležitostí si občas zakrákořu. Publikum je zpravidla docela potěšeno, protože nevidím ne pouze tím způsobem, že bych něco řídil, že bych něco mával, nebo tam nějak bezúzdě mlátil do klavíru, takže obvykle na konci koncertu spustíme tuhletu keňskou mši, já tam něco zaspívám, publikum je spokojeno, no a já jsem rád, že zase dalších několik týdnů nemusím otevřít ústa. Rádio Orlík. Nádherná, bohatá srdce. Nádherná, bohatá srdce. Dnes si na Rádiu Orlík v pořadu Nádherná, bohatá srdce.
redakce povídám s panem Václavem Krausem, sbormistrem píseckého pěveckého sboru Sonitus. A vás teď budou čekat dva veliké koncerty v Prachaticích a v Písku. A jsou to koncerty vlastně svým způsobem jedinečné. Vybrali jste si proto vlastně autory nebo hudbu vážnou. Co vás k tomu vedlo? Byla to pro vás třeba výzva? Chtěli jste to zkusit, jestli to zvládnete? Na programu na tyto dva koncerty, které jste zmínila, máme dosti závažné kusy klasického repertoáru. Za prvé tedy Písecký komorní orchestr, který se profiluje jakožto poloprofesionální orchestr, tak se usnesl po domluvě se mnou, že provedeme Dvořákovo Largo, což je druhá část novosvětské deváté symfonie Antonína Dvořáka. A pro sbory jsme si řekli, usnesli jsme se na tom, že zaspíváme Charpentierovo Te Deum, od Bedřicha Smetany kantátu Česká píseň a od Mozarta Requiem. Ta česká píseň je velice příhodná, protože je to vlastenecká záležitost, což tedy ve světle posledních událostí myslím, že se setká s velikým ohlasem. Je to kantáta pro sbor a orchestr, která je velice, velice vlastenecky založená a myslím si, že i co se týče obsahové stránky, i co se týče technické stránky, tak sborům velice sedí k této příležitosti je vhodná. Charpentierovo Te Deum je výsostně slavnostní muzika, která se hrála při korunovaci králů. Marc-Antoine Charpentier byl Francouz na dvoře Ludvíka, nevím teďko přesně kolikátého. Tehdy se velice, velice dbalo na takovou tu pompu u oficiálních příležitostí, takže tohle je skladba i pro ten státní svátek, den vzniku samostatného československého státu, velice vhodná. A co se týče Mozartova Requiem, zlí jazykové nebo škarolidi se můžou tázat, proč zrovna Requiem, proč zrovna k této příležitosti. Jsou proto dva důvody. Jeden je můj velice vlastní osobní, o kterém se nebudu šířit. A druhý důvod je čistě ten, že jsme si se sbory řekli, že pokud dokážeme nastudovat tuhle tu skladbu jakožto amatéři, tak už dokážeme nastudovat kdykoliv, cokoliv. O tom, jestli se nám to zadaří nebo nezadaří, se můžete všichni posluchači přesvědčit 27. a 28. října. Každopádně jsme si tedy řekli, že to zkusíme a jdeme do toho se vší vervou. O tohle se tedy pokoušíte vlastně poprvé, jak jste říkal, doufáme, že se to zadaří, já věřím, že určitě ano. A co jinak patří do vašeho repertoáru? Myslíte do mého osobního nebo do sborového? Do sborového. Do sborového repertoáru v podstatě patří taková profilová muzika, kterou v podstatě zpívá každý sbor, není to nic velice specifického. V podstatě počínaje starou hudbou, kterou jsme podědili po bývalých sbormistrech, až po hudbu moderní, současní skladatelé Petr Eben, Zdeněk Lukáš, po spirituály, které zpíváme velice rádi, no a sem tam se taky dopustím, jakožto někdejší student kompozice, nějakých aranží, takže teď vlastně po těch našich koncertech říjnových, když přijdete na naše vánoční koncerty, tak tam uslyšíte několikero kolet v dosti netradičním podání. Sonitus má jednu velice velkou výhodu a sice v tom, že je kdykoliv otevřen jakémukoliv repertoáru. Jsou to lidé velice pracovití, velice vstřícní, mě se s nima osobně velmi dobře dělá. Pracuje. Takže člověk jako publikum, který zaplatí nějaké vstupné, nebo ať je to vstupné, nebo vstupné dobrovolné a přijde na koncert, tak v podstatě Sonitus je takový úžasný sbor, že když si sednete na tu židli a budete očekávat nějakou hudební produkci, tak v podstatě nikdy netušíte, co vám bude zpíváno, co vám bude zahráno, protože Sonitus, i když je to sbor relativně průměrně věkově starý, tak je schopen, řekl bych, dokonce až punkových výkonů. A když zrovna neskoušíte, nependlujete vlastně mezi Pískem a Prachaticemi, tak co děláte ve volném čase? To je taková otázka, na kterou je velice složité odpovědět, aby to bylo publikovatelné, protože pokud nependluju mezi Pískem a Prachaticemi, tak pendluje mezi Prachaticemi a Prahou nebo mezi Pískem a Prahou. Ve volných chvílích teda pravda, kvůli obživě se věnuju výuce angličtiny, no ale v podstatě, když mě někde budete chtít potkat, tak mě potkáte zpravidla v nějakém restauračním zařízení, kde u půl litru piva vedu moudré hovory a ve výsledku se stejně bavíme všichni svorně o té muzice. Tak já vám, pane Krause, děkuji za rozhovor, za hezké povídání a přeji, aby se vydařily koncerty. Já vám přeji také všechno dobré, hodně posluchačů a ještě dlouhá léta z Rádia Orlík. Je na závěr už jenom dodám, že mým dnešním hostem byl pan Václav Kraus, sbormistr píseckého pěveckého sboru Sonitus.